s týmem obsadili dráhu Motole. Měli jsme týmové testování. V dopoledních hodinách jsme všechny závodníky otestovali. Měli jsme vlastně stíhací závod jednotlivců. Použili jsme všechny možné měřící zařízení, které existují i neexistují vlastně prakticky. Každý závodník na sobě ve vybavení za několik desítek, řádově vlastně i stovek tisíc. Těchto technologií jsme změřili pevný start a různé svalové skupiny. Dostali jsme se až vlastně od žáků od kilometrů po muže po 4 km na čas. Měřili jsme postupně různé svalové skupiny. Výkon pěticí akcelerometrů na chodidlech, na stehnech a na kříži. Vlastně pohyb cyklisty, šlapání.